všechno nejlepší. Tak paní učitelko. Ano. Překvapení. Ano, poznala. Ano, i zdraví. Juhu, 4 lidi mají dneska narozeniny. Verča, Market, Miki a Baruška. Oh, to je snídaně o slavence. Fahínko, všechno zvládnete. Jo! Hvězdicová výzva. Ema, pojď. Jedem. Api, Laura. A Dáda. A další jedem. Tak a jdeme. Šup, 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 Jaro, pojď. Běží Bíly, krásné naše učitelky, ano, juchu, radost pohybu. Tak kdo pak tam spadne? Hledaj další dopis. Našli jsme poklad. Jediný páťák, který nebyl objeven, byl Adam. A jdeme porcovat medvěda. Pojď taky.
bye.